Druhá světová válka, část 31. V časové ose mého mapování druhé světové války jsem se dostal do samotného závěru, tedy mapování války na mořích. Pozorní posluchači si jistě všimli, že jsem se příliš nevěnoval akcím sovětského námořnictva během této války. Bylo to proto, že na průběh války měly mnohem větší význam sovětské pozemní operace, kdy to byl především hlavně Sovětský svaz, který porazil hitlerovské Německo. V současné době se však objevují informace o tom, že se budou přepisovat ve školních osnovách dějiny. A právě z tohoto důvodu se objevují v tisku informace, které jsou účelově zaměřené k popírání významu Sovětského svazu ve prospěch Západu. A právě z tohoto důvodu se v úvodu této části vrátím ke dvěma významným událostem týkajících se války na moři a Sovětského svazu. A teprve potom se vrátím k popisu druhé největší bitevní lodě historie, japonské lodi Musashi, a následně k popisu největší námořní bitvy této války, a to je bitva u Lajet. V leningradských loděnicích byla v roce 1928 dokončena osobní a nákladní loď Arménia. Do služby byla uvedena roku 1931 a až do vypuknutí druhé světové války vozila náklad i pasažéry. Po napadení Sovětského svazu Německem byla tato motorová loď přestavěna na loď nemocniční a podle tehdejších platných mezinárodních norem byla takto i označena, což znamená, že byla natřena na bílo, na bocích měla ohromný červený kříž, to aby i nepřátelské ponorky v periskopu viděli, že se jedná o nemocniční loď, na kterou se podle ženevských konvencí nesmělo útočit. Pro vizuální informaci nepřátelských letadel měla Arménia velké označený červeným křížem i na horní palubě, takže to nemohl žádný pilot přehlédnout. Podle zmiňovaných ženevských konvencí nesměla nést nemocniční loď naprosto žádnou výzbroj a musela neustále plout pod plnými světly. Za války sloužila Arménie jako klasická nemocniční loď pro přepravu raněných a nemocných vojáků v Černém moři a splňovala vždy všechny předepsané náležitosti nemocniční lodi. Koncem října 1941 vyplula Arménie z přístavu Sevastopol, kde naložila velké množství raněných, pak se vydala do přístavu Jalta, kde přistála 7. listopadu ve 2 hodiny v noci. Až do rána tam bylo naloděno dalších několik set raněných vojáků a byl tam doplněn i zdravotnický personál, který se o raněné staral. V 8 hodin ráno vyplula nemocniční loď z přístavu a pokračovala ve směru plavby na Krym. Po několika desítkách kilometrů plavby byla Arménie objevena německým průzkumným torpedovým bombardérem Heinkel 111, který na loď v rozporu se všemi konvencemi zaútočil. Německý bombardér odrazil i útoky dvou zastaralých sovětských stíhaček I-153, které na radiové volání o pomoc přiletěly z Jalty, stejně jako dva rychlé doprovodné ozbrojené čluny. I ty však dorazily pozdě. Arménie, zasažená dvěma torpédy, se v 11 hodin 25 minut potopila a z 8 000 raněných vojáků zahynulo přes 5 000 lidí. Doprovodné čluny se sice snažili, co mohli, zachránit trosečníky, ale jen velice málo zraněných bylo schopno pohybu, aby vůbec opustilo potápějící se loď. Většinou zahynuli těžce ranění vojáci, kteří se tak utopili na lůžcích. Tento čin německého torpedovacího letadla jenom ukázal na bestialitu a nelidskost německých nacistických okupantů. V průběhu další války na území Sovětského svazu pak nacisté spáchali takové množství nelidských činů, kdy vraždili miliony ruských civilních obyvatel, že se nelze divit sovětským vojákům, že se k nacistům chovali nelítostně. O osudu sovětské nemocniční lodi Arménie se ale v současné době už vůbec nehovoří. Není to totiž v souladu se současným trendem, kdy se pomalu tvrdí,
že druhou světovou válku vyprovokoval Sovětský svaz a chudáci Němci se jen bránili, sice na území Sovětského svazu, ale to dnešním demagogům naprosto nevadí. Za to se velmi často omílá podobná záležitost, a to potopení německé lodi Wilhelm Gustloff. A tak se na to podívejme, tak, jak hovoří fakta, a nikoli demagogická propaganda. Loď, nazvaná podle švýcarského nacistického politika, patřila německé nacistické organizaci Kraftdurch Freude, která plně podporovala nacistickou ideologii. Loď sloužila před válkou jako rekreační plavidlo, kde vyjma kapitánské kajuty pro Roberta Leje, což ale nebyl kapitán lodi, nýbrž německý vysoký politik a byl vůdcem NSDAP a vedoucím sdružení Deutsche Arbeitsfront, tedy Německé pracovní fronty, která naháněla 100 000 lidí z porobené Evropy na nucené práce do Německa. A tento zuřivý nacista měl na výletní lodi, kde byly všechny kajuty jenom v jedné naprosto stejné třídě, vyhrazenou kajutu jen pro sebe. A to ještě, když na ní plul. Pro zajímavost i Robert Ley byl obžalován před norimberským soudem, ale ještě před jeho konáním spáchal sebevraždu. Ale zpět k lodi. Ta měla kapacitu 1400 pasažérů a před válkou loď s nimi jezdila na výlety do Norska či Švédska. A další zajímavost této lodi. Při referendu o Anschlussu Rakouska sloužila loď jako plovoucí volební místnost pro Rakušany žijící v Anglii. Pouze 4 dny před vypuknutím války byla loď převelena k transportu vojska a následně nějaký čas sloužila jako lodní lazaret. Jenomže této funkce podle dokladů byla zproštěna v listopadu roku 1940, kdy zakotvila v Gdaňsku, kde sloužila jako plovoucí kasárna 2. ponorkové divize. Koncem války byla určena k transportu vojska a zároveň německých uprchlíků, kteří prchali z cizích území osvobozovaných Rudou armádou. Jen pro vysvětlení, o jaké lidi se jednalo. Byli to stejní lidé, kteří se nacpali za okupace k nám a zastávali vysoké nacistické funkce, v jejichž rámci mnohdy páchali těžké zločiny. Byli to například civilní pracovníci gestapa nebo nacistické státní správy či dokonce civilní zaměstnanci SS a Wehrmachtu. Ti všichni, jakmile se blížila Rudá armáda, utíkali zpět do svého rajchu, aby se vyhnuli spravedlivým trestům. Mezi německými uprchlíky byli ovšem i obyčejní Němci, kteří uvěřili nacistické propagandě o osídlení především slovanských východních území germánskou rasou a přestěhovali se, aby si právě na slovanských územích vybudovali nové zázemí pro svůj obyčejný život. Loď Wilhelm Gustloff byla koncem války vyzbrojena několika děly menších ráží a protileteckými kulomety. A v žádném případě se nejednalo o nemocniční loď. To jen pro upřesnění jejího statutu. Stejně neměla na svých trupu a palubě označení Červeného kříže. V průběhu ledna 1945 se přemístila loď do přístavu Gdyně, kde se na ní nalodili nejen asi 2000 vojáků SS, kteří byli převedeni k obraně říše, ale bylo mezi pasažéry i několik stovek vysokých důstojníků gestapa. Ostatní byli uprchlíci, o nich jsem již říkal, co většinou byli zač. Loď měla vyplout z Gdyně do německého přístavu Kiel a byla značně přeplněna. Na místo 6050 pasažérů se jich tam tísnilo 10 582. Neštěstí lodi spočívalo v tom, že měla hned 4 kapitány, kteří se mezi sebou neustále hádali o kompetence. Neskutečný zmatek vypovídající názorně o zmatcích končící třetí říše. Tito kapitáni vybrali trasu vedoucí skrze pravidelné ponorkové trasy sovětského vojska, teda námořnictva, na místo, aby pluli tam, kde se ponorky nenacházely. Loď sice plula zcela osvětlená,
ale nebyla, jak jsem říkal, vůbec označena jako nemocniční loď, to za prvé. A za druhé, měla na své palubě viditelnou výzbroj. Například jsou i na fotografiích z Gdyně patrny trčící protiletadlové rychlopálné kanóny. A za třetí, tato loď byla doprovázena válečným plavidlem, kterým byla torpédovka Loewe. Ale hlavně, loď měla status válečného plavidla a tak byla označovaná i v německé Kriegsmarine. Byla objevena sovětskou ponorkou S-13 kapitána Alexandra Marineska, klasifikována jako válečná loď a zcela v souladu s válečnými pravidly jí ponorka torpédovala. Zahynulo v ledové vodě v té době v oblasti panovaly mrazy mezi minus 12 a minus 15 stupni, přičemž voda měla pouze maximálně 4 stupně. Ponorka loď zasáhla třemi torpédy krátce po 21. hodině a ta se okamžitě začala potápět. V té oblasti se též nacházel těžký křižník admirál Hipper a řada protiponorkových lodí, takže torpedování lodí bylo zcela opodstatněné. A navíc podle seznamu plavidel, která se podílela na záchraně trosečníků, uvidíme, že v oblasti bylo povícero válečných německých plavidel. A ještě navíc je fakt, že sovětská ponorka po torpédovém útoku musela rychle na dno, neboť byla zasypána mnoha hlubinnými pumami, z nichž ji jedna mírně poškodila, takže musela později do opravy. A nyní se podíváme na seznam lodí, které se na záchraně trosečníků podílely. Byly to vyloženě válečná plavidla. Torpedový člun T-36 zachránil 563 trosečníků. Již zmiňovaná torpédovka Loewe z 472 zachráněných. Minolovka M-387 98 zachráněných. Minolovka M-375 jich zachránila 43. A další minolovka M-341 zachránila 37 lidí. Parník Göttingen jich zachránil 28. Torpédovka TF-19 7 trosečníků. Fregata Gotland nalezla 2 lidi a hlídková loď, která měla označení 1703, zachránila posledního přeživšího člověka, který byl nalezen. Byl jim kojenec. Malý zázrak. Nejvíc trosečníků však zachránil těžký křižník admirál Hipper. Bylo jich 1500, ale také jich mnoho zabil. Těch trosečníků. Kapitán této lodi, Henningst, zpočátku pomalu projížděl mezi záchrannými čluny a nařídil vyzvedávat co nejvíce stroskotanců. Ale pak, kvůli hrozícímu ponorkovému nebezpečí, zvýšil rychlost a vrátil se na původní směr plavby. Vlna z jeho lodi mnoho ještě plných záchranných člunů převrátila a trosečníci ve studené vodě a v silném mrazu pak rychle umírali. O ty, kteří přece jen přežili, se postarala torpédovka z doprovodu křižníku. Kromě ponorky S-13 kapitána Marineska se ale v oblasti žádná jiná sovětská ponorka v této době podle dokumentů nenacházela. Tak to byly dva případy. Na první pohled podobné, ale pouze na první pohled, které ukazují, jak se v současné době prezentují historické události. Zatímco o potopení lodi Wilhelm Gutloff se píše jako o nelidském útoku na nemocniční loď, o potopení skutečné nemocniční lodi Arménia se nenapíše ani slovo. Samozřejmě, v současné době se přece musí zkreslovat historie, aby se mohlo, jak to jen jde, nadávat na Rusko a vzbuzovat v lidech nenávist vůči zemi, jejíž obyvatelé nás prakticky tím, že porazili hitlerovské Německo, zachránili před vyhlazením, jak to konec konců plánoval Reinhard Heydrich. Jenomže tento fakt se opět dnes nikde a nikým neuvádí. A nyní se opět vrátím do konce války v Pacifiku. Minule jsem osvětlil, jak vypadala největší bitevní loď světa během druhé světové války, tedy Yamato. Nyní se vracím k její sesterské lodi Musashi, která byla též impozantní. Ta byla druhou a poslední dostavěnou ohromnou bitevní lodí třídy Yamato. Japonci sice začali stavět i třetí loď, Shinano, ale ta byla v průběhu stavby přestavěna a dokončena jako letadlová loď.
Musashi, podobně jako její sesterská bitevní loď Yamato, byla ohromná, impozantní loď. Stavba byla zahájená 29. března 1938 v době, kdy se již naplno rozvinula imperialistická válečnická ideologie Japonska v součinnosti s ideologií Hitlerova Německa. V době zadání stavby, tedy objednávky japonským loděnicím, se ještě ve vývoji námořních sil dávala přednost velkým bitevním lodím s mohutnou palebnou silou a ohromnými děly, mnohem většími, nežli byla děla pozemních vojsk, samozřejmě s výjimkou několika ohromných děl nacistického Wehrmachtu, která byla umístěna na železničních podvozcích a která, jak se ve válce později ukázalo, stejně neměla velký vliv na průběh války. Teprve později se z válečné praxe zjistilo, že i sebevětší, seberychlejší a sebevíce vyzbrojená bitevní loď není schopna čelit soustředěným útokům letadel z letadlových lodí, a proto se začalo budovat více letadlových lodí na úkor bitevních kolosů. Ale zpět k číslům. Musashi plně naložená měla výtlak 72 800 tun, délka 263 metrů, šířka 38,9 metrů a ponor činil 11 metrů. Obra pohánělo 12 kotlů Rogo Kanponshiki a 4 sestavy parních turbín Kanpon. Loď poháněly 4 třílísté lodní vrtule o průměru celých 6 metrů. Loď dosahovala maximální rychlosti 27,46 uzlů, což je 50,86 km za hodinu. Dosah při úsporné rychlosti činil 13 000 km. Posádku tvořilo 2399 námořníků a pancíř byl také velice silný. Ve výzbroji měla 5 děl ráže 460 mm, 6 děl ráže 155 mm, 12 děl ráže 127 mm, 130 děl ráže 25 mm a 4 ráže 13,2 mm. Krom toho měla 4 torpédomety ráže 522 mm a 7 letadel na 2 katapultech. Byly to hydroplány. Musashi měla také speciální protileteckou munici pro největší děla ráže 460 mm, a to speciální granáty Sanshiki. Tyto granáty mohly být nastaveny na různou výšku výbuchu, který do širokého okolí rozmetal v sobě obsažené zápalné či tyčinky, které začaly hořet a vytvořily velký ohnivý kužel spolu se střepinami granátu. Ten kužel byl dlouhý 242 metry. Jak se později ukázalo, ani množství děl, nepočítaně protileteckých kulometů, ani speciální střelivo, nezabránilo pozdější zkáze této lodi. A nyní se konečně dostávám k největší bitvě, námořní bitvě v historii lidstva. K samotné bitvě u ostrova Elliot. Bitva se skládala fakticky ze 4 oddělených střetnutí. První střet je popisován jako bitva v Sibujanském moři. Japonský svaz plul podél ostrova Palawan, když byl 23. října v 6:30 ráno spatřen americkými ponorkami Darter a Dace. Ty okamžitě na svaz vypustili svá torpeda a byly velmi úspěšné. Potopili totiž křižníky Atago a Maya a těžký křižník Takao byl značně poškozen, takže se musel otočit a vracet se v doprovodu dvou torpédovorců zpět na základnu. Viceadmirál Kurita po potopení své vlajkové lodi, tedy Atago, vztyčil svou vlajku na bitevní lodi Yamato. Svaz byl oslaben, ale v plánu útoku pokračoval. Po útoku americké ponorky urychleně a nejvyšší možnou rychlostí ujeli, protože se na ně vrhly japonské torpédovorce, na ty americké ponorky. Ale ty torpedoborce Japonců úspěšné nebyly. Svaz v Sibujanském moři pak opět zpozoroval průzkumné letadlo z letadlové lodi Interpite s úkolem japonský svaz napadnout. Byl dříve pověřen admirál Halsey se svým loďstvem a americké letadlové lodi zaútočili. První vlna letadel, bylo jich 45, v 10 hodin 45 minut zaútočila na obě bitevní lodi, tedy Yamato a Musashi. Byla to torpédová letadla.
Každá z nich byla zasažena jedním torpédem. Druhá vlna letadel zaútočila už jenom na Musashi. Tentokrát kromě torpédových vzlétla i bombardovací letadla. Loď byla zasažena 4 pumami a dokonce 8 torpédy. Její rychlost se výrazně zpomalila a posádka usilovně bojovala s požáry. Proto jí admirál Kurita přidělil na ochranu křižník Tone. V 2:30 přiletla 3. vlna bombardérů a 4. pak ve 14:44. Letadla zaútočila na pomaleji plující Musashi a ta byla opět zasažena pumami i torpédy a její rychlost se snížila na pouhých 12 uzlů. Zároveň ztratila manévrovací schopnost a 5. vlna 60 letadel jí dorazila. Útoku se zúčastnilo celkem 259 letadel. Bitevní loď Musashi se v 19:38 potopila i s velitelem, kontradmirálem Inoguchim. Celkem jí zasáhlo 19 torpéd a nejméně 17 těžkých pum. Trosečníky po konci leteckého útoku vylovili torpédoborce Kiyoshima a Hamakaze a odpluli s nimi do Manily. Bitevní loď Yamato byla zasažena 2 torpédy a 2 pumami a křižník Nagato 2 torpédy. I těžký křižník Miyoko byl poškozen torpédem a musel odplout do Bruneje do doku na opravu. Admirál Kurita se zbytkem lodí si začal stahovat a pokračoval k průlivu San Bernardino. Jižní japonský svaz kontradmirála Nishimura byl ve stejné době v blízkosti průlivu Surigao a právě tam se strhla 2. epizoda celkové bitvy u Laet. Jeho jižní svaz se skládal z bitevních lodí Yamashiro a Fuso, těžkého křižníku Mogami a 4 torpedoborců. Dne 24. října byl napaden bombardéry z amerických letadlových lodí, ale jenom bitevní loď Fuso byla lehce poškozená. Svaz zachovával přísný rádiový klid, takže nemohl pohyby svých lodí koordinovat s ostatními japonskými svazy. Americký kontradmirál Jesse B. Oldendorf poté uzavřel severní stranu průlivu, k čemuž použil 6 bitevních lodí. Byly to Mississippi, Maryland, West Virginia, Tennessee, California a Pennsylvania. Sám měl vztyčenou velitelskou vlajku na těžkém křižníku Louisville a dále měl k dispozici další 3 těžké křižníky, 7 lehkých křižníků a dokonce 29 torpédoborců a 39 torpédových člunů. Při vjezdu do průlivu Surigao byl Nishimurův svaz okamžitě napaden torpédovými čluny, ale neúspěšně. Naopak jeden člun byl zasažen palbou a musel najet na břeh, aby se nepotopil. Svaz pokračoval v plavbě, ale ve 3 ráno byl napaden americkými torpédoborci a o něco později zařměla děla amerických bitevních lodí. Bitevní lodě Yamashiro a Fuso a torpedoborec Michishio byly potopeny. Jižní skupina kontradmirála Nishimi byla složena z těžkých křižníků Nashi, Ashigara a lehkého křižníku Abukuma a 4 torpedoborci. I tuto skupinu napadly torpedové čluny a jeden z nich poškodil Abakumu. Ten musel snížit rychlost na 10 uzlů a tudíž rychle plující skupině nestačil. Když svaz proplouval dále, narazil na vrah Fuso, který byl sice totálně zničen, opuštěn, ale nepotopil se. Kontradmirál Shima zaútočil torpédy na americký svaz, ale neúspěšně. A proto se svaz prudce otočil a ustupoval do Koronské zátoky. Při tomto manévru se však ztrazily křižníky Nachi a Mogamu. Ve 4:30 vyrazil Oldendorf se svými křižníky pronásledovat ustupující Japonce a podařilo se mu potopit torpédoborec Asaguma a poškodit křižník Mogami. Jenomže potom obdržel zprávu o útočícím středním svazu viceadmirála Kurity a proto tento Shimův zdecimovaný svaz zanechal letadlům a vyrazil proti střednímu svazu. O něco později vystartovali z letadlových amerických lodí bombardéry Avenger. Bylo jich 45. A ty pak potopili křižník Mogami. Ten se potopil v 8:45. Ozavův severní svaz byl složen z letadlových lodí Chitose, Chiyodu a Zuiho a veterána od Pearl Harboru Zuikaki. Jenomže japonské letadlové lodě neměly na svých palubách moc letadel.
pouze 108. Víc jich Japonci nebyli schopni nalodit. Neměli je. Ve svazu byly dále dvě bitevní lodi ještě z první světové války, Hyuga a Ise. Ty však měly odstraněny zadní dělové věže a na jejich místě byly postaveny hangáry a katapulty. Jenomže v této bitvě nenesly ani jediné letadlo. Jediný hydroplán. Nebyly k dispozici. Ke svazu patřily ještě lehké křižníky Oyodoi, Tama, Isuzu a 9 torpedoborců. Ozavův severní svaz byl spatřen 24. října v 16.40. A to proto, že americké letadlové lodi byly zaneprázdněny útokem na Kuritův střední svaz. Jakmile průzkumné letadlo Ozavův svaz spatřilo, okamžitě o tom rádiem informovalo velení, které Ozava zachytil i ze zprávou, ve které Američany prohlásili Kuritův střední svaz za zničený a na ústupu. Nebyla to tak docela pravda, jak již víme, ale protože Ozava neměl jiné informace, usoudil, že v této situaci by byla oběť letadlových lodí zbytečná a proto obrátil svaz o 180 stupňů na sever. Až ve 20 hodin večer dostal od vrchního velitele Toyody rozkaz, aby pokračoval podle plánu. Admirál Halsey se domníval, že Kuritův svaz z bitvy prchá a poslal celé třetí loďstvo pronásledovat Ozavu v severní svaz a nechal tak průliv San Bernardino bez ochrany. Jeho třetí loďstvo bylo nepoměrně silnější než japonský severní svaz, vždyť měl k dispozici 9 těžkých letadlových lodí. Jen pro připomnutí byly to Interpide, Hornet, Franklin, Lexington, Bunker Hill, Wasp, Hancock, Enterprise a Essex, dále pak 7 lehkých letadlových lodí, 6 bitevních lodí, 17 křižníků a dokonce 63 torpédoborců. Měl tak k dispozici více než 1000 letadel a to byla rozhodující síla. Vše bylo připraveno na bitvu o misu Engaño. Dne 25. října vyslal Ozawa útočnou vlnu 75 letadel proti Amerického svazu, ale většina letadel byla sestřelena mnohem lepší stíhací ochranou svazu a zbytek japonských letadel přistál na severoluzonských letištích. A to bylo vše, na co se japonské letadlové lodě zmohly. A to byly v počátcích války velkou chloubou japonského námořnictva. Téhož dne, krátce po 8 hodině ráno, přiletěla nad severní svaz první útočná vlna amerických letadel. Bylo jich 180. Nejdříve se rychle vypořádali s posledními 15 japonskými stíhačkami a poté zaútočili na svaz. Letadlová loď Chitose a jeden torpédoborec byly potopeny a letadlové lodi Zuikako a Zuiho byly poškozeny. Proto admirál Ozawa přestoupil na křižník Oyodo. Druhou vlnu tvořilo 36 letadel a ta, plna, poškodila letadlovou loď Chiyoda. Ale pak, a bylo to ve 13 hodin 10 minut, přiletěla třetí vlna a mohutná. Bylo v ní přes 200 letadel. Tato vlna potopila letadlovou loď Zuikaku a poškodila i druhou loď Zuiho. Čtvrtá vlna letadel, která přiletla ve 14.45, potopila již poškozenou Zuiho. Pak dále ještě následovaly dvě další vlny amerických letadel startujících z letadových lodí, ale ty již ničeho nedosáhly. Americké námořní letectvo v této bitvě provedlo celkem 527 vzletů, z čehož bylo 326 bombardérů, a to jak pumových, tak i torpedových. Japonci rychle ustupovali a admirál Halsey za nimi poslal skupinu lodí pod velením admirála Duboiseho, která potopila poškozenou letadlovou loď Chiyoda a torpédoborec Hatsusuki, který jí dělal ochranu. A pomalu se schychvalovalo k závěrečnému střetnutí u ostrova Samar. Zbytky Kuritova středního svazu opustili průliv San Bernardino 15. října ve 3 hodiny ráno. Svaz plul dále na jih podél ostrova Samar. V tuto chvíli se skládal již jen z bitevních lodí Yamato, Nagato, Kongo a Haruna. Dále zde byl pak svaz těžkých křižníků. Byli to Chōkai, Haguro, Kumano, Suzuya a Chikuma. Ve svazu byly dále 2 lehké křižníky a 11 torpedoborců. Chybělo však pro následující střetnutí to nejdůležitější.
letadlové lodi a spousta letadel. Zastavit tento svaz měli za úkol celkem tři skupiny 7. loďstva pod velením admirála Kincaida. Každá z tří skupin měla obvykle 6 eskortních letadlových lodí a 7 torpedoborců. Každá z těchto eskortních letadlových lodí měla na palubě 30 letadel, což dohromady činilo více než 500 letadel. Tuto dobu nejúčinnější válečná námořní zbraň. Americký svaz Japonci spatřili v 6 hodin 58 minut a okamžitě jej začali ostřelovat mohutnými děly bitevních lodí. Velitel 3. svazu, kontradmirál Sprague, se obával o osud letadlových lodí a proto vyslal na sebevražednou misu do protiútoku a sám i s eskortními letadlovými loděmi zmizel pod kouřovou clonou násobenou nízkou oblačností a děsivou přeháňkou. Na tu sebevražednou misi vyslal torpedoborec. Pro bitevní japonské lodě nebyly, nakonec tam šlo víc těch torpedoborců, ty torpedoborce soupeřem. Lehce se díky své rychlosti vyhnuli torpédům, zatímco hřměla děla dále. Dva americké torpedoborce byly potopeny hned a další 4 natolik poškozeny, že se pomalu z bitvy stahovaly. Torpedoborce však pro Spraga získali tolik potřebný čas, neboť japonská děla se zaměřila nyní právě na letadlové děla lodě a potopila eskortní letadlovou loď i s letadly na palubě. Byla to loď Gambier Bay. Ale to se již na japonský svaz vrhla americká letadla, která stačila odstartovat a pro chybějící leteckou obranu Japonců byl svaz i přes hustou obranou střelbu snadným terčem. Bomby a torpéda potopila křižníky Chōkai, Suzuya a Chikuma. Lehce poškozeny byly i bitevní lodě Nagato, Haruna a Kongo. 9 hodin 20 minut Kurita před bombardéry ustoupil a obrátil zbytek svazu zpět do směru k průlivu San Bernardino. A po jeho útěku se na scéně objevily kamikaze. První skupina pilotů sebevrahů o síle 6 letadel zaútočila na skupinu TAF 1, tedy na první skupinu, a jeden letoun kamikaze zasáhl eskortní letadlovou loď Sentý a další pak jinou letadlovou loď Savaný. Druhá skupina kamikaze zasáhla eskortní letadlovou loď Sendlo a potopila ji. Pak přiletla třetí skupina kamikaze o síle 15 letounů a jednomu z letadel se podařilo zasáhnout eskortní letadlovou loď Kalinin Bay. Byl to první organizovaný útok kamikaze, tedy pilotů sebevrahů. Když se podívám na celkové výsledky a dopady soustavy bitev známých pod souhrnným názvem Bitva u Lajet, podívejme se trochu podrobněji na kamikaze. Znamená to v překladu božský vítr. Ale původně tento název označoval tajfún, který ve 13. století dvakrát rozmetal mongolskou flotilu lodí při chystané invazi do Japonska a fakticky říši zachránil, neboť vůbec nebyla připravena na obranu. Koncem druhé světové války, když se válečný osud Japonska začal naplňovat, přišel japonský admirál Takijiro Onishi s nápadem používat japonské piloty k sebevražedným letům. Zatímco v západních zemích je zažité označení pro tyto členy jednotek císařského námořníka právě jako kamikaze, pro Japonce je tento výraz pejorativní a byl i za války. A tak tyto jednotky pilotů sebevrahů Japonci nazývali zvláštní jednotky Shinpū. A tento název byl běžně zkrasován jako Tokotai. Tímto názvem jsou i historiky Japonska členové těchto jednotek nazývání dodnes, tedy nikoli v kamikaze. Vedle pilotů kamikaze se cvičili i dobrovolníci sebevrazi řídící námořní motorové čluny napěchované výbušninami s názvem pro civilní jednotky Shinyo a námořní jednotky sebevrahů byly pojmenovány jako Maruni. Dalšími byly pilotované bomby, ty se jmenovaly Oka, a potom pilotovaná torpéda. Samozřejmě se vždy jednalo o sebevrahy a ta torpéda a ty sebevrazí nesla jméno Kaiten. Do těchto speciálních jednotek vstupovali mladí mužové zpočátku dobrovolně. Později byli sice vybídnuti,
ale neexistuje jediný záznam o tom, že by byl někdo ke vstupu do těchto sebevražených jednotek nucen, anebo dokonce přinucen. Naopak, jsou zná záznamy, že když byl mladý voják vybídnut ke vstupu do některé z těchto sebevražených jednotek a on nesouhlasil a nechtěl, nebyl v žádném případě nijak perzekvován. K jednotkám se přijímali především mladí muži, protknutí láskou k vlasti i císaři natolik, že si pokládali za čest pro ně zemřít. Nebyli přijímáni jedináčci, aby rodičům zůstal po smrti kamikaze nebo kajtenu další syn, který by se o ně postaral ve stáří. Ke vstupu existovaly dva závažné důvody, kromě uvedeného nadšení ovšem. Tím prvním byl důvod psychologický. Obětování mladého čistého života bylo tehdy často přirovnáváno k opadávání rozkvetlých kvítků sakury a působila tak na lidské emoce mnohem více než smrt starého, ostřeleného vojáka. Ale druhý důvod byl čistě pragmatický. Obětovat starší, velmi zkušené piloty, kterých byl citelný nedostatek, by pro slábnoucí japonskou armádu představovalo mnohem větší ztrátu než smrt mladých a neskušených mužů. Navíc piloti kamikaze prošli jen krátkým a základním výcvikem, například pilotním, kdy se piloti kamikaze vůbec neučili nejenom navigaci, učili se pouze rozeznávat siluety nepřátelských lodí, ale ani se neučili a také to neuměli přistávat. Nebylo toho zapotřebí. Ve svých misích ani na sobě neměli připoutané padáky. Za vůbec první útok kamikaze je považováno datum 21. říjen 1944, kdy byl těžký křižník Australia Ulaet zasažen osamělým pilotem kamikaze. Tento případ však nebyl ještě organizován a sebevražený náraz do lodi provedl pilot o své vlastní vůli. O organizovaném nasazení kamikaze jsem hovořil, bylo to až při bitvě Ulaet. Podívejme se na potopené lodi těmito piloty. Při obraně Filipín to byly dvě eskortní letadlové lodě, jeden torpédoborec a tři minolovky. Při obraně Iwo Jimi to byla jedna eskortní letadlová loď, ta byla potopena kamikazem, a pak jeden torpédoborec, kterého zasáhl kajten, tedy sebevražené torpédo. Nejvíce lodí potopili sebevrazy při obraně Okinavy. Bylo to 12 torpedoborců, 2 eskortní torpedoborce, 3 výsadkové čluny, 3 muniční lodě a 3 raketové čluny. Během obrany Okinavy se uskutečnilo 1900 útoků kamikaze, které potopily celkem 32 lodí, poškodili 368 lodí, zabili 4907 mužů a zranili 4821 mužů. Zajímavostí je, a o tom jsem hovořil, že v roce, Ježíšmarja, jsem hovořil, že v roce 1945 sáhlo k pilotům sebevrahům i Německo, které zřídilo letku pilotů sebevrahů. První nasazení se uskutečnilo 12. dubna 1945 na východní frontě v Polsku. Piloti sebevrazy měli za úkol zničit pontonový most postavený Rudou armádou u města Zelinu v dnešním Polsku. Na most zaútočil 25-letý Ernst Beichel s plutonovou bombou s letadlem Focke-Wulf 190. Jednotka sebevrahu se jmenovala Leonidas podle legendárního krále antické Sparty. Nacističtí piloti sebevrazy proti Rudé armádě provedli celkem 35 sebevražených útoků, které zničili 17 pontonových mostů. Koncem dubna 45 však nacisté pro absolutní nezájem dobrovolníků jednotku Leonidas rozpustili. Druhým důvodem byl fakt, že sovětští ženisté zničené pontonové mosty během několika málo hodin buď opravili, anebo postavili nové. Pro vyčerpané Německo tak byl tento způsob boje neefektivní a ztráty na životech zcela zbytečné. Mladí piloti pak byli raději využíváni pro normální vedení leteckých soubojů. A nyní se vrátím k bitvě u ostrova Lajet a k japonské operaci s názvem Sho 1, při které se japonské námořní velení snažilo
nasazení všeho, co mělo k dispozici, natolik oslabit nebo dokonce zničit nepřátelské námořní síly a tím odvrátit obsazení Okinavy. Japonské námořnictvo utrpělo takové ztráty, ze kterých se už do konce války nevzpamatovalo, a americké námořnictvo získalo nad Pacifikem neomezenou nadvládu. Na obou stranách bylo do bitvy nasazeno celkem 545 válečných lodí, na kterých bylo více než 250 000 námořníků. Podívejme se nyní na celkový sumář bitvy u Lajet. Japonským vrchním velitelem byl admirál Soemu Tajoda a jeho zástupce byl admirál Jisaburo Ozawa. Dále tam byl i viceadmirál Takeo Kurita a Shoji Nishimura, který v bitvě padl. Na americké straně byl vrchním velitelem admirál William Halsey a viceadmirál Thomas Kincaid. Japonci disponovali 4 letadlovými loděmi, 3 bitevními loděmi, 8 křížníky a 12 torpédoborci, ale měli pouze 200 letadel. Američané měli mnohem mohutnější loďstvo. 17 letadlových lodí, 18 eskortních letadlových lodí, 12 bitevních lodí, 24 křižníků, 141 torpédoborců a 1500 letadel. Japonci v této bitvě ztratili 4 letadlové lodě, 3 bitevní lodě, 8 křižníků a 12 torpédoborců. V bitvě na jejich straně zahynulo 10 000 námořníků. Američané ztratili 1 lehkou letadlovou loď, 2 eskortní letadlové lodě, 2 torpédoborce, 2 eskortní torpédoborce, 1 torpédový člun a 1 ponorku. Americké ztráty činily 3500 mrtvých. Na závěr dnešního mapování průběhu druhé světové války jsem si ponechal informace o největší bitevní lodi světa Yamato. Ta sice přečkala velkou japonskou porážku u Lajet, ale pro nedostatek paliva již tato ohromná loď nemohla být pravidelně nasazována do bojů. Před vyloděním Američanů na Okinavě se proto z rozhodnutí japonského velení vypravila na svou poslední sebevražednou misi. Pod velením admirála Seiichi Izoa se probila až k Okinavě, napadla zde americké invazní svazy a kvůli prázdným nádržím najela na pláž, aby fungovala jako nepotopitelná dělostřelecká baterie. Zbytek tohoto svazu tvořil lehký křižník Yahagi a 8 torpedoborců. Svaz však neměl vůbec žádné letecké krytí. 7. dubna loď spozorovali 2 americké ponorky. Byly to Treadfine a Huckleback. A druhý den se proti svazu vydalo 386 amerických letadel, které loď ve 12 hodin 30 minut napadly. Piloti torpedových letadel dostali instrukce, aby zaútočili napříč a záď, kde má loď slabší pancéřování, a navíc, aby ji napadli jen z jedné strany, aby se loď převrátila a nemohla sloužit jako dělostřelecká baterie. Piloti se strefili přesně. Yamato zasáhlo 8 pum a 12 torpéd. Ve 14 hodin 23 minut se Yamato převrhla a její muniční sklady explodovaly. Hřib z výbuchu byl tak obrovský, že byl vidět dokonce i z nejjižnějšího japonského ostrova Kyushu. Yamato se potopila, aniž by dosáhla cíle, tedy Okinavy. S ní zahynulo i 2475 námořníků a jen 269 jich japonské doprovodné torpédoborce stačili zachránit. Z potopení největší bitevní lodi světa se jenom potvrdil fakt, že ani nejsilnější děla nehrají dnes již podstatnou roli v námořních bitvách. Yamato byla zničena, aniž by na ní vystřelilo jediné nepřátelské dělo. Pouze zaútočila letadla. Okinawa byla Američany obsazena, obě atomové pumy zabily 100 000 lidí, především civilistů, což z tohoto úhlu pohledu dělá Američany masovými vrahy. Historikové se dodnes přou o tom, zdali by se japonské císařství nevzdalo, aniž museli být obě bomby použity. A skloní se spíše k tomu, především samozřejmě japonští historikové, že přistoupení k podmínkám japonské kapitulace, tedy že nebude císař postaven před soud ani jinak stíhán, Spojené státy odmítali především proto, aby mohli v praxi vyzkoušet účinky dvou různých typů jaderných zbraní. Vyzkoušeli je a dodnes oba hřiby nad Hirošimou a Nagasaki ční ve vědomí světa jako nezapomenutelné memento. Na úplný závěr této části mapování druhé světové války
i když vím, že jsem nezmapoval naprosto všechno, no to ani nejde, protože to by byl téměř nekonečný cyklus, jsem si nechal podobně jako v první světové válce největší letecká esa druhé světové války ze zemí, které se jí zúčastnili. A na úplný závěr mého povídání jsem si ponechal výčet všech obětí, které tomuto běsení padly za oběť. Ale o tom až příště.